Dneska si jdu koupit motýla, takže už se na něj moc těším. Sice Lailu tímto neopustím a budu se dál starat o ní, ale jenom tady motýl tady už strašně krátkou dobu a já se musím koupit. To je prostě nejhezčí motýlek, co jsem kdy viděla v životě. Normálně hezčí než ten pravý, prostě líbí se mi to strašně. A stojí 1500 korun a já mám 1513. Sice mi zbyde málo korun, ale já se vydělám. A já prostě potřebuju, takže si pro něj jdeme. A samozřejmě pěšky. Nebudu se pro ně nějak teleportovat, aby to bylo pěkně pravá práce, úsilí prostě. Když jste viděli moje video, kde jsem ukazovala, jak si vydělat, tak já jsem to dělala tím způsobem, že jsem se starala o peta. A prostě už je to tady. A za 23 hodin, což bude zítra ráno, se udělají nový vajíčka, takže pokud to stihnu, tak vám natočím video, jak na ně čekám. Doufám, že budu mít energii na to a že vás v tom jako nenechám a ukážu vám to, protože už se na ně moc těším. Ještě je Jungle Update, tam stojí 1100, nějaký cápek, nějaký pelikán, nebo co to je? Se omlouvám, když také nevím, co to zase říká. Já vím, že pelikán je růžový, ale víte, co tady může být všechno. A je tady už jenom 7 dní ten motýl. A já ho prostě potřebuju. Doufám, že to bude legendary, protože za 1500 korun se mi zdá, že to je docela dost, ale to nebylo legendary. Takže nejdřív se ukážeme a potom se koupíme. Tak, Brosai, prostě, chápete. Brosai Butterfly, trochu 2023 a zde 1500 korun. A tento motýl je na narozeniny. Adopt Me, jak víme, tak Adopt Me začalo v roce 2015, myslím, nebo 2012, já teď nevím. Myslím, že 2011, nebo 2012, teď nevím. A jak víte, tak každý rok mají narozeniny a na každý z rok je takový to krásný pet. Ale tady ten nejhezčí teď na těch narozeninách zatím byl. Můžete se ho všimnout, tak má dvoje křídla. Jedny menší a jedny větší. Tady máme menší křídílka a tady větší. Má krásné oči a je to strašně roztomilý motýl. Když se na něm kouknete, tak je strašně krásný. A když se kouknete na ty motýly, který byly v tom updateu, já jsem zrovna měla a to už já nemám, protože se moc nelíbil a řekla jsem si, že mi jenom zabírají inventář. Tak ty motýly, to byla prostě taková žížela. Nevím, jak to mám říct, pardon. Prostě taková žížela s křídly. A my se tady koukneme, jak vypadá takováto žížela s křídly v růžové barvě. Možná tady už jste prokoukli. Já nevím teď, jestli to bylo rare nebo co. Je tady bylo to ultra rare. Taková to žížela. A když se kouknete, tak tady to je o hodně hezčí. Takže oh my goodness. Bůh. To je tak krásný. Uncommon. An uncommon. On je uncommon. Aha.
jsem čekala, že bude teda legendárka. Ale moc se mi líbí stejně. Je krásný a ty detaily. No nádhera. Dobře, tak my se uvidíme u dalšího videa, možná s Butterflyem, možná s jiným jménem a možná i s Lailou. Protože Lailu má furt nejradši z mých petů a tady ten je sice nejhezčí, ale Laila je prostě Laila. No okej, tak jo, do dalšího videa. Čusík, musík.